Zastupitelé města Příbram projednali na svém posledním zasedání žádost dopravce společnosti Arriva Střední Čechy o navýšení doplatku na jeden ujetý kilometr v městské hromadné dopravě. V současné době je příspěvek města na jeden ujetý kilometr 23 korun a 10 haléřů. Společnost Arriva žádala o navýšení příspěvku o 3 koruny a 70 haléřů. Rada města doporučila zastupitelům, a to na návrh radního Václava Dvořáka, zvýšit tento příspěvek o 2 koruny, a to ze zpětnou platností od ledna roku 2017. Zastupitel a předseda kontrolního výboru Juraj Molnár seznámil zastupitele se stanoviskem kontrolního výboru, který jednomyslně doporučil nenavyšovat tento příspěvek a ponechat smlouvu ve stávajícím stavu. Tak kontrolní výbor, trošku se vrátím do historie, kontrolní výbor někdy, jestli se nepletu, v březnu letošního roku dostal úkol od zastupitelstva opět prověřit smluvní vztah mezi Arrivou a městem Příbram, která u nás provozuje MHD. Zhruba od dubna kontrolní skupina provedla svoje šetření, zúčastnila se jednání, které provádělo vedení města ze společností Arriva. Vycházela dále z volně dostupných informací, ať už účetních uzávěrek a tak dále. A minulý týden ve středu na svém jednání kontrolní výbor vlastně jednohlasně doporučil městu nenavyšovat příspěvek a neměnit žádný smluvní vztah ze společností Arriva. Některým zastupitelům se také nelíbilo vyplacení příspěvku zpětně, a to s ohledem na registr smluv. Zastupitel Petr Kareš se podivoval, jak se přišlo na částku právě 2 koruny, o které má být příspěvek zvýšen. Na zasedání byli také zástupci společnosti Arriva, kteří zastupitelům zodpovídali jejich dotazy. Zhruba po hodinové diskuzi k tomuto bodu vystoupil starosta města Jindřich Vařeka a dal pozměňovací návrh zvýšit příspěvek o 2 koruny na ujetý kilometr s tím, že příspěvek bude navýšen až od listopadu roku 2017. Pokládáno o 2 koruny na jeden ujetý kilometr s tím, že příspěvek bude navýšen od 1.11.2017. S tím, že budeme hledat jinou cestu, samozřejmě přes zastupitelstvo, jak se vyrovnat s tou ztrátou Arrivy. Tento návrh nakonec podpořilo 15 zastupitelů z celkového přítomného počtu 21 zastupitelů a návrh byl přijat. Zeptám se, jak jste jako zástupce Arrivy spokojený s tím, jak projednali zastupitelé vaši žádost? No zcela určitě ne, ta spokojenost je jenom částečná, protože kompenzaci, kterou platíme našim řidičům, tak platíme již od 1. ledna letošního roku a zastupitelstvo města Příbram se rozhodlo, že nám tuto kompenzaci dá až od 1.11. Moje otázka, ty prostředky, které se navýší, do čeho půjdou? Do vybavení vozů nebo do čeho půjdou? Tak v nedostatku dnešních řidičů, které jsou v autobusové, po případě kamionové dopravy, tak to samozřejmě půjde na platy našich řidičů. Tak já v první řadě jsem asi celkem rád, že nakonec byť v pozměněné podobě, takže navýšení příspěvku Arrivě prošlo. Je potřeba, aby občané věděli, že jsme schválili přibližně polovinu toho, co Arriva požadovala. Je to z toho důvodu, že nejsme jako město plně spokojeni s kvalitou městské hromadné dopravy, ale na druhou stranu jsem považoval za spravedlivé vzhledem k ekonomickým výsledkům Arrivy, vzhledem k navyšování mest v Arrivě, vzhledem k tomu, že přišli na dražší pohonné hmoty z naprosto racionálních důvodů, tak jsem rád, že aspoň nějaké podobě to navýšení prošlo. Zastupitel Pavel Pikr dal v průběhu jednání návrh, že ztráta společnosti Arriva Střední Čechy by se mohla řešit také například navýšením jízdného. Projednávalo vedení města, případně Arriva, i tu možnost, že by se hnulo s cestovným poplatky za jízdu městskou hromadnou dopravou. Myslím si, že i tady je jedna z cest, jak vlastně zmenšit tu ztrátu. Zeptali jsme se proto zástupce dopravce a některých zastupitelů, zda se neuvažuje, či nepřipravuje zdražení jízdného městské hromadné dopravy v Příbrami. Toto je rozhodnutí čistě na našem objednateli a to je město Příbram, takže to je na zastupitelstvu města Příbram.
No, podle mě to je nesmysl. To, já nevím, proč bychom tady lidem zdražovali jízdný. Ono celkově mi přijde, že se tady toho zdražilo za současné koalice už dost, ať byla daň z nemovitosti třeba, takže nejde tak jenom furt zdražovat všechno a říkat pak, jak jsme na tom dobře. Musíme taky, jsme tady pro občany, ty nás volili a podle toho bychom se měli chovat. Já mám ten názor, že jsme se doposud snažili hledat rezervy v organizaci městské hromadné dopravy. My jsme v loni provedli takovou, říkáme tomu, malou optimalizaci, která nám umožnila snížit cenu za provoz MHD asi o 1 000 000 ročně a něco obdobného teď je opět ještě jednou na spadnutí. Troufnu se asi říci, že občané víceméně nic nepocítí. Je to rušení různých takových najížděných kilometrů, kdy tam víceméně v autobuse nikdo nesedí, ale my tyto kilometry platit musíme. Takže dokud to půjde, tak já se budu snažit udržovat přijatelnou cenu touhletou cestou a navyšování ceny jízdného je až někde v poslední v řadě. Navýšení jízdného by vlastně bychom šáhli našim občanům do kapes a myslím si, že to není ta správná cesta. V první řadě si myslím, že i společnost Arriva by se měla podívat na možná některé svoje mezery nebo nedostatky, které má ve své kontrolní činnosti, ať už my jsme třeba narazili na některé informace, že se některé lístky vlastně neprodávají známým a tak dále, a to tady nechci teď rozebírat, protože si myslím, že to bude diskuze našeho příštího jednání zastupitelstva, kde za závěrečná zpráva bude předložena. Ale určitě bych nesouhlasil s tím, aby se navyšovalo na úkor teda našich občanů. Rozšíření domova seniorů v Příbrami se dostalo do strategického plánu rozvoje města. Navrhl to zastupitel Josef Řihák. Zastupitelé na svém posledním jednání také projednali aktualizaci strategického plánu města Příbram do roku 2020. Nejdříve to vypadalo, že k bodu nebude žádná diskuze, pak se ale přihlásil zastupitel Josef Řihák a dal návrh, aby do tohoto dokumentu bylo zařazeno rozšíření současného domova seniorů. To nakonec podpořila svým hlasem většina přítomných zastupitelů. Tak šlo o to, že rada a nedávno byly v tiskových zprávách různé věci. Já jsem chtěl informace o tom, jestli opravdu rada myslí vážně to, že chce rozšířit domov seniorů. My jako sociální demokrati tento krok vítáme a úplně nejrychlejší cesta je dát tuto věc do strategického plánu a jsem rád, že myslím si, že všichni zastupitelé pro to hlasovali. Ono, proč je to pro nás důležité? My budeme potřebovat podporu Středočeského kraje, ale i Ministerstva práce a sociálních věcí. A když to budeme mít jako zastupitelstvo schválené ve strategickém plánu, tak se nám bude dál lépe postupovat vůči kraji i ministerstvu, protože je to usnesení celého zastupitelstva, nejenom rady. Myslím si, že nás čeká běh minimálně na jeden rok a je dobře, že tady rozšíříme, i kdyby to bylo 20-30 lůžek pro naše seniory. Já jsem rád, že se na tento návrh přistoupilo, že to podpořil pan starosta a politické hnutí ANO celý i celá opozice. A jak říkám, ono, demografie je neúprosná, populace nám stárne a jsem rád, že prostě tyto věci vedení města chce řešit a teď celé zastupitelstvo. Já jsem strašně rád, že se nám povedlo zařadit toto do strategického plánu města Příbramy, protože to je velmi důležité. A velmi důležité z toho důvodu, že i v současné vládní koalici, která na radnici vládne, se najde člověk, který třeba nehlasuje pro rozšíření domova pro seniory, protože my jsme už tehdy s domovem pro seniory začali. Myslím si, že to je velmi dobře a jsem rád, že se to podařilo prosadit, protože to je opravdu důležité a akorát je teda komické, že jsme si četli ze článku pana Dvořáka, jak se nám vysmíval, jak jsme tragikomici, jak jsme komický a jak jsme strašně hloupí s panem Řihákem, jak se snažíme rozklidit koalici a sválně říkáme, že nejednotná. No, my jsme řešili, že nebyla jednotná ANO versus TOPka. Teď, jak jste mohli zaznamenat, už není jednotný ani to ANO, což teda dokumentuje to, že permanentně tady chybí zástupci ANO. My posloucháme, jak pořád mluvíme, ale my jsme tady o to, aby jsme mluvili, občané, kteří nás volili, si to asi přejou. Zástupci ANO jednak nemluví,
Já jsem někteří neslyšel, kromě toho, když mají střed zájmu promluvit, jinak bych nevěděl, jaký mají hlas, a jednak tady permanentně nejsou, protože teď v současné době tam jsou 47 členů rady a potom posloucháme, jak blokujeme za hlasování, když nehlasujeme s nima. No, já si myslím, že by si to měli prosazovat svými lidmi a že by ty lidi jich měli docházet na zastupitelstvo, že to je jejich povinnost, když se nechali zvolit, a myslím si, že ta docházka je tristní. Já to vidím tak, že v radě i přes určité, řekněme, diskuze návrh rozšíření domova seniorů prošel. Myslím si, že se to až zbytečně příliš medializovalo, protože jsem opět přesvědčen, že v radě nikdo proti tomuto rozšíření není, a ty důvody, proč jeden člen rady nehlasoval zatím pro, vidím v technické oblasti. Konec konců my jsme se v radě dohodli, že řadu věcí ohledně rozšíření je potřeba technicky dopracovat, a schválili jsme zatím zadání projektové dokumentace. Opakuju, neumím si představit, že by někdo proti tomuto rozšíření hlasoval. Jestliže dnes na návrh opozice byl tento bod zařazen do strategického plánu rozvoje města, podle mě to není nic proti ničemu, je to v pořádku, že to tam je. Na druhou stranu, kdyby to tam nebylo, tak by k této investici na 99,9% stejně došlo.